Dobrý den, jmenuji se Vítě Marčík a chtěl bych vás pozvat do našeho domova, do svého příběhu, do svého života. Má to ale jednu podmínku. Pardon. Pojďte. Pardon. V říjnu roku 1999 jsme se přestěhovali z Hosína do Drahotěšic, sem na statek. Ale už s 5 dětma. To jsem vlastně neřekl, že těch úžasných 7 let na Hosíně bylo úžasných nejenom kvůli společnému žití, komunitě, ale taky kvůli tomu, že jsme vlastně tam dostali od Pána Boha další děti. Narodila jsem tam Evička, o té jsem mluvil, ale potom se narodil Jaroslav, pak se nám jedno dítě vlastně nenarodilo, vrátilo se zpátky do nebe a my pořád ještě toužili po pomoci někomu. A tak jsme dostali Davídka z Teplic, úžasného kluka. Tenkrát měl 2 roky a něco. No a vlastně s těma dětma jsme se přestěhovali sem do Drahotěšic, kde se narodila ještě Tereska. Takže máme 3 dcery a 3 syny. Tohleto drahotěšické období je krásné a nové v tom, že z toho společenství, kde jsme byli pořád s lidma, neustále v našem bytě někdo přicházel, odcházel, žili jsme společně a hodně otevřeně jsme se dostali na statek do domu, kde jsme najednou začali žít jako rodina samostatně. Bylo to takové nové hledání toho života jenom tady v rodině. Ale zároveň jsem samozřejmě hrál. Výhodu to mělo, že když jsme odešli z Hosína, tak najednou jsme začali spolupracovat s Pavlem Šmídem, který celou dobu s námi žil, ale tenkrát ještě studoval. A když jsme tady u tohoto stolu, vlastně to bylo brzy po odstěhování, jsme s ním a s Aničkou tady seděli a domluvili jsme se na spolupráci a on začal ty představení produkovat, začal zařizovat a udělal spoustu těžké a krásné práce. A já jsem vlastně měl velkou svobodu v tom, že jsem mohl jenom hrát a to ostatní vlastně jsem nezařizoval. Když jsme, bylo to hledání, ta doba byla úžasná, ale zvláštním způsobem, když třeba zpětně o tom přemýšlím, tak bylo to, ve mně se to zvláštním způsobem tříštilo, že já jsem toužil hrát, toužil jsem evangelizovat, ale nevěděl jsem, jakým způsobem. To první evangelizování nebo hraní v kostelích, které jsem hrával na Hosíně, nebyl jsem sám, byli vlastně, pomáhali mě, celý Hosín mi pomáhal. Šlo o to, že my jsme vždycky přijeli do kostela, kde jsme dotáhli spoustu harampádí a já časem zjistil, že nevím, jestli to je to, co lidé potřebují, že někdy jsem měl takový pocit, že tam vlastně hrozně moc hlučím a že je to spíš pobuřuje. A když jsme se přistěhovali sem, tak jsem najednou věděl, že toužím hrát a evangelizovat lidi na ulici. A byl jsem v tom daleko svobodnější, protože na ulici můžete křičet a vlastně říkat, co se vám líbí. Ale jakým způsobem vyprávět o Bohu, aniž bych o Bohu jako mluvil. A samozřejmě to je jednoduché. Začnu vyprávět o lásce. A ti, co ví, o čem mluvím, tak si spojí lásku s Bohem a ti, co neví, tak vlastně je jim to příjemné, protože každý touží být milován, každý touží milovat. A tak se stalo časem, že každá ta pohádka, kromě toho, že byla pohádkou, měla i takové svoje téma, ať už odpuštění nebo téma svobody. A já jsem vlastně hrál, ale to, co jsem říkal na začátku, všechno se to zrychlovalo, protože začali jsme hrát třeba 250 i 300 představení ročně
A já jsem cítil, že my nějakým způsobem někam jedeme, nějak hrajeme, ale já vlastně nemám šanci zastavit. A nevěděl jsem, jakým způsobem prostě mám zastavit. Začalo se jezdit i do zahraničí, Itálie, vlastně Polsko a Francie. A tam jsme se seznámili s jedním Španělem a to všechno zařizoval Pavel. A začalo se jezdit hodně do Španělska. A to bylo nádherné období, protože Španělsko mám moc rád. A časem si ho zamilovala celá naše rodina, protože napřed jsem jezdil jenom já s Pavlem a pak začala jezdit, teda Katka samozřejmě, naše Káťa, ta to celá spískala, protože kvůli ní jsme začali jezdit do Španělska, protože když jsme hráli ve Francii v Charleville-Mézières, tak za náma přišel jeden Španěl a říkal, nechtěli byste hrát ve Španělsku, ale já vlastně nejsem talentovaný na jazyky. Už v té Francii nám to překládal vlastně Pavel Brošku a my hráli takový trouhelník. Já jsem hrál česky, Pavel Broška to překládal Francouzům, takže já jsem musel vždycky zastavovat. A to bylo velmi náročné, ale ti Francouzi, jak jsou takový ohleduplní, tak když na ně někdo mluví francouzsky, tak oni prostě byli spokojení. Ale já jsem věděl, že tohle je jenom vlastně festivalové publikum a já bych potřeboval hrát na ulici. A když mi ten Španěl řekl, že bychom mohli hrát ve Španělsku, tak jsem si vzpomněl na Káťu a říkal jsem si, Káťa miluje španělštinu, že by to mohla dělat Káťa. A tak jsme začali jezdit s Katkou, ale já se tam pořád snažil víc a víc učit španělsky a tak jsem postupně začal se učit nazpaměť ty texty a bylo to krásné. I v tom, že jsme nejezdili jenom já, Katka a Pavel, ale začali jezdit i vlastně všichni, i Eva a všechny naše děti, jeli jsme vždycky s dodávkou v 9 a nádhera, prostě spalo se v autě a ten těch 10 let ve mně opravdu, když začíná jaro, tak nejsem sám, celá rodina cítí Španělsko, protože na jaro se tam jezdilo někdy na 3 týdny, někdy na měsíc, i na 6 týdnů jsme tam byli. Ale jasné bylo, že já nemám talent, jak už jsem o těch talentech mluvil, já nemám talent na jazyky. A říkal jsem si, kdyby Bůh chtěl, abych ve Španělsku hrál nebo v cizině, tak by určitě za tu dobu já se to musel naučit. Jenomže já všechno se učil tím mentorováním a samozřejmě já se domluvím španělsky, ale velice mizerně. Víc rozumím. A pro mě představení hrát znamená hrát příběh, ale zároveň v tom příběhu vyprávět odbočky, protože to je to nejdůležitější. A já v tom Španělsku jsem byl svázaný. Když jsme potom vlastně se s Pavlem rozcházeli, tak skončilo i to období španělské. A my byli před novou cestou, Pavla vlastně nahradila moje žena a začala dělat produkci moje žena. My jsme přestali jezdit do Španělska a začali hrát zase tady. A já jsem věděl, že musím hrát, začaly vznikat představení zpátky do kostelu, protože jedna věc je vyprávět o Bohu na ulici, ale to můžete jenom opravdu, jak jsem říkal, mluvit o lásce nebo nenápadně nakusovat. Ale když vlastně hrajete pro věřícího, najednou můžete vyprávět daleko víc a to mě lákalo. Mě láká to, aby jsme byli znovu hledání živého Boha. Protože to, co je tady napsané v Bibli, v písmu, tak to nejsou příběhy, které se staly. Samozřejmě staly se, ale to je příběh živého Boha, že vlastně se neustále odehrávají, že vlastně stačí otevřít oči, uši a my neustále znovu a znovu se setkáváme s živým Bohem. Kde, jak? Samozřejmě někdo řekne ve slově. Ano, ve slově, ale taky každý den v nových a nových situacích a v lidech. To je nejdůležitější si uvědomit, že v každém člověku je Bůh. On není Bohem, ale Bůh v něm je. A tohleto uvědomění, tak jsem si řík, protože ve mně to, já nevím, proč to ve mně je, ale prostě cítím, že musím hrát, takže jsme začali s Vítkem, který mezi tím jeden ze synů začal hrát a už hraje spoustu let. Tak jsme udělali Moravské pašie
A pak začal hrát i moje dcera Evička a můj syn Jaroslav a s něma hrají Mysterium světla. To jsou Jánovy pašie. Tak čím bych taky dneska skončil. Jak se jmenuji? Magdaleno, chudová znamená, že mi podáš chůdy, ano? Magdaleno, chodila jsi někdy na chůdách? Jedno, jo, tak moc víc ne. Magdalenko, prosím tě, budeš tady, já když půjdu tam a i kdybych padal, to se neboj, to já tam vyberu, jo? Magdaleno, a mi to uklouzlo, a já tady se to může zvrtnout a já budu padat na páteř, tak mě včas zachytíš, je to jasné? Je to jasné, jo? Nenechápej to, Magdaleno, na poslední chvíli. To je hrozná rána, jo? Musíš včas to zachytit, jo? Tak. Dává mi to mnoho práce. Magdaleno, je ti to jasné? Dobře, dochytáš to zadu? Teda dobře, necháváš to zadu, chytáš, ano? Takhle. Jenom za mnou. Dává mi to mnoho práce. Ale já se skutečně naučil chodit na chůdách. Prosím vás, ještě já se omlouvám. Já jsem podepsal smlouvu s agenturou z Brna, paní Křižanova. Tady, když mě viděla, jak chodím na chůdách, tak říkala, pane Marčíku, vy jak chodíte na těch chůdách v Robinsonovi, to není herectví, to je kaskaderství. A když se jednou zabijete. A co říkala, vidíte, a to mě ani nenapadlo. Ona říkala, no ne, že bych vám to psal, ale já bych napsala takovou smlouvičku, že kdybyste se, nedej bože, při představení Robinson Crusoe zabil na chůdách, tak ti organizátoři plus diváci, kteří tam přijdou, tak by platili vaši rodině doživotní rentu. Já jsem říkal, jo, Křižanová, to tam dejte, já jsem na ty prachy. Víš, proč to říkám? Magdaleno? Kvůli tobě. Aby když budu padat, aby jsi neřekla, ať si spadne komediant. Když jsi to vymyslel, i ty budeš platit. Samozřejmě. Napřed rodiče, nebo už jsi výdělečně činá? Ne. Samozřejmě. Ne. Ale mohla bys být, jo? Já nevím, kolik máš roku, ale to je pořád nějaký studium, že? To je jedno, studujte si, když to rodiče platí, jo? Ale potom budeš si říkat, co není možné, proč jsem tam tenkrát byla? Možná budeš mít děti, budeš každou korunu potřebovat a budeš si říkat, taková blbost to byla, proč jsem tam šla, jo? A budeš platit, ty budeš stará ženská a budeš platit. A kvůli takovým já jednou zahynu, jo? Pojď za mnou, Magdaleno, pojď. Dalo mi to mnohokrát. Tak tohle to je dneska asi konec. Takže s Bohem příště. Tedy možná je to teprve začátek. Svatý Václave, vévodo české země, nauč nás dívat se na nebe, neopouštěj nás, co své blízké jsme opustili, neopouštěj nás, co jsme je vyměnili, neopouštěj nás, co zradili jsme sami sebe. Svatý Václave, vévodo české země, odpusť nám, my nevěříme. Líbí se vám naše pořady? Staňte se odběratelem a sdílejte je s vašimi přáteli. Jak nám dál můžete pomoci, najdete na webu podpořtenás.online. Děkujeme za vaši přízeň.